Takže ahoj všichni a dneska, tak vás vítám u mého dnešního videa a dneska tak to bude takové rychlé, krátké video a budu vám odpovídat na vaše otázky. Na Instagramu jsem se vás na nějaké ty otázky ptala a vy jste mi nějaké dali, nebylo jich moc, ale nějaké odpovím a ještě bych se vám především chtěla omluvit, že teď asi nebudu moc vydávat videa, protože mě se prostě nějak něco se mi stalo s tím prostě svým účtem, na kterém jsem přihlášená tady na YouTube a prostě nefunguje, takže tohle video točím a doufám, že vyjde. Takže to bych si vám chtěla jenom především omluvit. A připravila jsem si, mám je tady uložený na iPadu. Takže asi se rovnou můžeme vrhnout na to. Takže prostě jdeme na nějakou otázku první. A první otázka je, kdy máš narozeniny. Říkat to tady nechci, ale v mém úvodním videu jsem podle mě říkala, kolik mi je. Aspoň ten rok si můžete odvodit, nebo jak se to říká, nevím, takže prostě nechci úplně na to odpovídat, nebudu tady říkat moc osobní věci. Jako další, tak tu mám třeba otázku, jak dlouho bruslíš. Bruslím už 7 let, začínala jsem ve 4 a nevím, co k tomu víc vám říct. Nekomentujeme. Tady těch otázek tu bylo více, takže to bude fakt kratěučký videjko, jo? Takže nepočítejte nic dlouhého a neumím mluvit. Prostě budu číst všechny. Tak tady mám od kolika děláš kraso, to jsem řekla předtím. Tady se mě někdo ptal, proč zrovna krasobruslení, jako proč zrovna dělám krasobruslení. Jako ona s tím začala moje ségra, nebo takhle, moje ségra to jako první vymyslela a pak jako mamka řekla, tak to vyzkoušíme a můžeš to vyzkoušet taky, tak jsem taky vyzkoušela a prostě mě to nějak začalo bavit a už to dělám 7 let. Tak, jdem dál. Tady máme, píšou mi tu natoč někdy něco o bruslení. OK, někdy můžu něco natočit. Pak oblíbený skok, vím, že tady asi nikdo z vás skoro nezná žádný skoky, ale ten, kdo se na to bude koukat, tak přemýšlím, který je můj, asi mám 2 a to bude dvojitý luc a dvojitý flip, když tak vám třeba tady dám něčí video, jak někdo to dělal, nebo své video, jo, protože asi si nejsem jistá, že úplně všichni vědí, co to je. Tak, nemyslím, jo, ještě tady. Jak jsi přišla na to, že budeš natáčet na YouTube? První jsem začala natáčet na Instagram, jsem to poprvé vyzkoušela a řekla jsem si, a založila jsem si takový ten kanál na WhatsAppu a řekla jsem si, že mě baví prostě natáčet ty videa, už jsem to dělala jako malá furt, jako nikam se to nedávala a řekla jsem si, proč si nevyzkoušet natáčet na YouTube, třeba někdy za pár let si s tím něco vydělám a nevím, prostě jsem to chtěla vyzkoušet a baví mě to. Tak, přečtěme tu další, ale na to už vám také odpovídá, takže jenom přečtu, jak dlouho se věnuješ krasobruslení a jak tě napadlo, že ti to bude bavit. To už jsem říkala předtím. A tady je zase, jak tě napadlo dělat videa na YouTube. No, takže to už jsem taky říkala, docela ty otázky se tady opakovaly, takže tak no. Tady to jenom přečtu, protože mi to přišlo hezký a napsala mi, jak ti napadlo začít dělat krasobruslení, to už jsem předtím říkala, kvůli mé ségře. A napsala mi, jinak tě mega zbožňuji, takže já taky posílám ti srdíčko a pozdravuju tě do videjka. Čauky. Někdo se mě tady zeptal, jak se mám, takže se mám dobře. A jak dlouho už bruslíš, to už jsem říkala. Tady se mě někdo ptal, děláš něco jiného než kraso? Ne, protože nic jiného nestíhám. Jo, prostě mám škole do 3 a pak bruslení až do večera a je to takhle každý den, takže bohužel nestíhám. Ale kdybych třeba
mohla, tak budu dělat třeba gymnastiku nebo atletiku. Že další věc, tu mám, co uděláš někdy Get Ready With Me nebo něco takového. Mohla bych někdy asi, možná udělám, nevím. Pak tu mám ještě věci, jsou moje nejoblíbenější youtubeři. Já nevím. Docela se ráda koukám. Já nevím. Počkejte, dejte mi minutku. Takže dělala jsem si mikrofon a docela často, řeknu vám, na koho se třeba koukám. Koukám se na Vimu, to je prostě naborka. Pak se docela dost koukám na Mašly. Někdy se kouknu na Tadeáše. Někdy se koukám na Kimly a ještě mi nevadí docela Semi, ale asi skoro nikdo neví, kdo to je. Ježíš. A nevím, to už je asi všecko. Ještě docela mám, někdy se občas kouknu na Nocou Fany Any. Jo, takže když tak tady vám dám jejich jména a účty. Tak. Další otázku, tak tu mám, jaký jsou moje oblíbené lidi ze školy. Jsou to 100% moje kamarádky a asi nebudu říkat jejich jména, protože nevím, jestli to budou chtít, ale lavískuju vás. Další otázka je, jaký je tvůj oblíbený film? Film, já nevím. Já spíš koukám na seriály, než na filmy. Ale podívám se na Netflix a zjistím. Jakože dám tady věci, na které jsem se spíš koukala, když jsem byla menší, ale spíš to jsou takové vzpomínky a bude to asi H2O, protože na to jsem viděla třeba už 4krát a jako, nevím, prostě to byl můj oblíbený. A ještě jsem docela měla ráda, ale já nevím, jestli to byl film Úřad kouzelnických záležitostí. Když tak vám sem dám fotečky. A teďko na co, jakoby asi že to je pohádka, to taky není film. Popelka, to jsem měla docela ráda. Ale ještě teď mám rozkoukaný, kde to je? Tady. Make-up Star. To je prostě taková TV show, kde prostě se líčí, jo. A to je asi všecko, nevím, asi jo. Takže máme tu dvě poslední otázky a teď řekneme tu předposlední, na co jsou ty zoubky na krasobruslařský bruslí. Je to na skoky a na různé cvičení, na kroky, špičkové kroky, prostě na odpíchnutý skoky a takové věci. A poslední otázka je, za jakou jezdíš kategorii. Jezdím za mladší žačky. Takže tak tohle to už, jak na to koukám, tak to bude asi všecko. Jo, že je to všecko. Doufám, že jste si tohle video užili. A já jsem ještě žádný takovýhle videjka nedělala, že se mě ptáte na otázky. Takže doufám, že se vám to líbilo. A když tak mi napište do komentářů, jaký co bych měla natočit. Možná tenhle víkend, tak budu natáčet prostě vlog z víkendu. A první se ale musím tam přihlásit, protože mi to nejde. Takže pak se teprve rozhodnu. A když tak si prostě založím nový účet a nový kanál, protože ty videa mám uložený, takže doufám, že se to povede, držte mi palce, prosím. Takže tak. A tohle by bylo z mého videjka vše. Mějte se všichni krásně a pa pa!